Je mnoho způsobů, jak se vypořádat s mokrým zdivem, opadanou omítkou kvůli vlhkosti nebo podmáčeným základy domu. Ale tato řešení vyžadují obrovskou časovou náročnost, nebývají 100%, neposkytují následnou prevenci proti dalšímu pronikání vlhkosti a vždy omezují vlastníky nemovitosti v jejich užívání. Wetblock je těsnící gel, který při kontaktu s vlhkem či vodou začne vytvářet pozvolný tlak a sám začne pronikat do struktury materiálu zdiva jak z pohledové části, tak i k základu. Tím dojde k úplnému vyplnění a odizolování prasklin v kameni, prasklin ve spárovací hmotě až k okraji kamene, děr, dutin a podobně. Aplikace těsnícího gelu Wetblock je rychlá, provádí se za provozu, efekt vysychání a vyschnutí je na ošetřeném zdivu znatelný hned po několika dnech. Zabralo to. Wetblock těsnící gel netlačí na kámen či zdivo, ale proniká do pórů a kapilár, a to od 0,001 mm velikosti. Wetblock těsnící gel není hydrofobní prostředek, určený pro odizolování materiálu, ale jedná se o přípravek či prostředek k vyplnění a odizolování zdiva a zvýšení jeho pevnosti. Jde o momentálně nejprofesionálnější a nejjednodušší sanaci zdiva, která je podpořena rozsáhlým vědeckým výzkumem. Bylo zjištěno, že Wetblock nestrácí svou funkčnost ani po 30 let od aplikace. Vlastnosti těsnícího gelu Wetblock po zatuhnutí nemizí. Gel se vlhkostí živí, takže objeví-li se další vlhkost, která atakuje ošetřené zdivo, Wetblock se znovu aktivuje a vlhkost do zdiva nepustí. Aplikace Wetblock je určena především odbornému personálu jako průvodce sanačním procesem, objednávkový systém materiálu, odběr novinek a mnoho dalších funkcí. Stahujte aplikaci Wetblock na Google Play nebo App Store. Distributorem pro Českou republiku a východní Evropu je společnost Wetblock SRO Kolínská 94 Nová Ves. Wetblock@wetblock.cz. Wetblock. A do týdne jste v suchu.